pomsta je sladká. Narozeniny jsou někdy pořádná zábava a někdy taky docela průšvih. Veď, Martino, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Tak jak to bylo u vás, hele? Prosím tě, můj brácha má 20. narozeniny a myslela jsem, že mu jakou nechám udělat dort. Tak jsem šla do cukrárny, prostě nějaká ženská mi přijmula objednávku, hned jsem jí to zaplatila a bum, přišla jsem a prostě dort nebyl. Proto já nevím, jestli se pomstit, no. Dobře, no, tak já se pomstím a ty buď na telefonu, jo? Děkuju moc. Cukrárna. No, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Máte, prosím vás, rakvičky? Máme rakvičky. No, a takhle, já bych si chtěl tam u vás 20 kusů zamluvit. A že bych si to jako odpoledne vyzvednul, jo? A v kolik hodin? No, tak já, do kolika máte? Máme do 6. No, to je tak ideální, tak kolem ty 6. by to bylo až, jo? No, ale zkuste to třeba ve 3:45, protože jasně, my už to jasně musíme zabalit a všechno. Vytíráte a tak, jasně, dobře, chápu. Takže ve 3:45, ano? Ve 3:45, a proto nejete jméno? Drákula. Cože? Prosím, ještě jednou? Hrabě Drákula. No, helej se, já nemám na vtipky čas. Co byla za Dobrý den, tady inženýr Králík. Hele, Králíku, nejsi náhodou Drákula? Ne, já jsem inženýr Králík, chci mrkvový dort. Hele, jdi do prd, já nemám na chvíli vtipky čas, idiote, pane bože, jsou hovada. Co je? Hele, jestli jsi ten Drákula, nebo ten Králík, tak já na takovýho vtipky nemám čas, tady totiž některý lidi na rozdíl od vás pracují. No, promiňte, já se omlouvám, ale to asi bude... Pardon, já se omlouvám, my jste takový, volali takový vtipálci, víte, na telefon. No. Cukrárna, tak co si přejete? No dobrý, to neřešme, já jsem se chtěl vás slečno zeptat, jestli se u vás vyrábí takový ty zákusky Indiáni. No vyrábíme Indiána. Myslíte si, že bych si tam mohl u vás dneska 20 vyzvednout? 20? No můžete, a v kolik hodin? No tak kolem tý 3. si svoje kluky vyzvednu, jo? Hauk. Jak Hauk? No Hauk, domluvil jsem tady, náčelník Apačů, Vinetu, bledá tváři. Já ti dám bledá tváři, ty debile, ty jsi... Drž jazyk za zuby, bílá hlavo, sic tě skalpovat budu. No, ty koho ty skalpuješ, já tebe skalpuju, že ty jsi ten králík s tím drákům dohromady, vík ty. Bílá hlava má horečku, neví, co mluví. Já, kdož má horečku, ty já tě rozflákám trošku, že máš mít horečku, ty 14 dní, a jestli mi sem ještě jednou zavoláš, tak si ti nechám zjistit od policajtu, zavolám prostě policajta, všechno se zjistí, je ti to jasný? Pomsta je sladká. Tak to máš za to, že máš tak děravou hlavu, ty krávo blbá. Co to je, kdo tam zase je, pane bože? Jak kdo tam je, já zapomněla udělat dort, nebo vy? Vy jste úplnej debil, nebo co? Co si to dovolíš vůbec? No já se ti jenom chtěla říct, že seš normální blbá ženská. No, u mě to, a zůstaneš to, tak. No jasně, já no, jsem blbá, já jsem nejblbější prostě, jako ze všem navzdar. No to je den, to je nádhera, vole, vyjde tu drágu a jdeš už někdo prd. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.